Zdravím vás! Na Zemi se vyskytuje asi 350 tisíc druhů rostlin a mnoho z nich je pro nás i velice prospěšných. Od poskytování stravy po nejrůznější výtažky využívané v medicíně. Existuje ale i množství rostlin, které sice vypadají nevinně nebo dokonce jedle, ale doopravdy jsou životu nebezpečné. Pokud si ale myslíte, že se jedná o rostliny nacházející se v těch nejexotičtějších místech, tak vás možná překvapím. Na některé z nich totiž můžete narazit i v našich končinách. Já jsem Farky a dnes si projdeme 10 nejnebezpečnějších rostlin na světě. Číslo 10. Kopřivák morušovitý. Tato nebezpečná tropická rostlina patří do čeledi kopřivovitých. Tam patří také nám známá kopřiva dvoudomá, která však používá kyselinu mravenčí, jež je proti této rostlině téměř neškodná. Kopřivák roste výhradně na severovýchodním pobřeží Austrálie a na Molukských ostrovech v Indonésii. Rostlina oproti naší kopřivě dorůstá až 4 metrů a vypadá tak spíše jako malý strom. Nebezpečí pro člověka spočívá v malých žahavých vláknech, které se při doteku zasekávají pod kůží. Postižené místo začne postupně bolet a bolest může přetrvávat několik dní. Místo dotyku však není z lékařského hlediska poškozeno, nejhorší je tedy bolest samotná. Vlákna představují nebezpečí, i když jen procházíte okolo rostliny, protože vlákna se pravidelně obnovují a ta stará tak mohou poletovat vzduchem. Pokud byste se tedy někdy vydali do míst, kde kopřivák roste, neměli byste zapomenout na respirátory a rukavice. Číslo 9. Soterek. Původem je tato rostlina z Asie, nyní se však vyskytuje také v Africe a Americe. Soterek je známý pro svá krásná červeno-černá semena, která se používají pro výrobu růženců a šperků. Semena jsou však silně jedovatá. Zajímavé je však to, že pokud semena spolknete bez rozkousání, pravděpodobně se vám nic nestane. Jed je totiž obsažen uvnitř semen a pokud je jeho obal neporušen, jsou relativně bezpečná. Jak už jsem ale zmínil, mnoho lidí zemřelo při výrobě šperků, protože během provrtávání semena stačilo jeho vnitřek dechnout nebo se stejnou jehlou píchnout. Po otrávení nastávají dýchací problémy, horečka, vnitřní krvácení a nakonec smrt. Naopak listy a kořeny soterku jedovaté nejsou a díky své sladké chuti se jim říkávalo indiánská lékořice. Číslo 8. Ploštičník bílý. Celá tato rostlina je sice nebezpečná pro člověka, ale pokud nežijete v Severní Americe, velice pravděpodobně budete před touto rostlinou v bezpečí. Tato rostlina roste ve vlhkých a stínných prostředích a kvete od května do června. Květina dorůstá výšky 60 cm a i když nejste botanik, určitě ji lehce rozpoznáte. Jejím hlavním znakem jsou bílé bobule na červeném stonku, podle kterých se jí také říká doll's eyes, tedy oči panenky. Jak bobule, tak i zbytek rostliny obsahuje toxiny, které mohou vést k zástavě srdce a ke smrti. Plody rostliny jsou sice určené ke konzumaci, ale jen pro ptáky, pro které jsou neškodné. Největší nebezpečí tak hrozí pravděpodobně dětem, které by si mohly plody rostliny splést z bonbóny. Číslo 7. Rozpuk. Tato bylina je prudce jedovatá a přirozeně se vyskytuje v Severní Americe, Severní Asii a v Evropě. Její květ má deštníkovitý tvar a rostlina samotná voní trochu jako petržel. Od rostliny byste se ale měli držet dále, protože rostlina patří mezi naše nejjedovatější druhy. Obsahuje totiž jedovaté látky, které při pozření způsobují pálivou bolest v ústech a hrdle, bolesti břicha, zvracení, dýchací obtíže a v některých případech i smrt. Smrtelnou dávkou jsou pouhé 2 gramy kořene. V případě jejího pozření je nutný okamžitý převoz do nemocnice. Pokud však pozřete větší množství rozpuku, nemusí vám být již pomoci ani s maximální lékařskou pomocí. Na rostlinu narazíte ve vlhkých místech, jako jsou bažiny, mokřady a břehy rybníků. Dávat pozor by si měli i diváci ze Slovenska, protože rozpuk se hojně nachází i v podunajské nížině. Nebezpečí ale nepředstavuje pouze pro lidi, ale také pro hospodářská zvířata, která pobývají na pastvě. Číslo 6. Ageratina altissima. Tato vytrvalá bylina se přirozeně vyskytuje ve východních a středních oblastech USA a Kanady. Rostlina obsahuje toxin trementol, který může člověku nepřímo způsobit otravu. Té se říká nemoc z mléka, protože lidé jsou otráveni po požití kravského mléka. Když se v 19. století začalo velké množství evropských Američanů usazovat na Středozápadě, tisíce jich zemřelo právě na otravu mlékem. Pokud tedy zvířata rostlinu sežerou, mohou otrávit člověka jak mlékem, tak i svým masem.
Číslo 5. Skočec. Tato rostlina sice pochází z Afriky, nicméně se často používá jako okrasná kytka. To znamená, že skočec můžete mít na zahradě třeba i vy. V roku 2007 byla tato rostlina Guinnessovou knihou rekordů zvolena za nejjedovatější rostlinu světa. Její semena obsahují jetricin a pro člověka je smrtelná dávka 15 až 20 semen. Navzdory své jedovatosti jsou ale jeho semena využívána v potravinářství, kosmetice, lékařství nebo v průmyslu. Lisováním semen totiž vzniká ricinový olej, který je po povaření bezpečný. Olej se pak používá například jako silné projímadlo nebo třeba strojní mazadlo. Číslo 4. Oleandr. Přestože se oleandr běžně využívá jako dekorace v domech, jedná se o jednu z nejnebezpečnějších rostlin na tomto seznamu. K usmrcení dospělého člověka totiž obvykle stačí požít jen 2 listy, u dítěte pak 1 list. Otrávit se můžete dokonce i tím, že sníte med, který včely vyrobily z jeho květů. Extrakt z oleandru bývá ale také používán k výrobě léků upravujících srdeční činnost nebo léčbu kožních onemocnění. Určitě si také dejte pozor, pokud se budete této rostliny zbavovat tím, že ji spálíte. Kouř vytvořený během hoření může být také toxický a jeho vdechnutí může být smrtelné. Číslo 3. Omněj. Tato prudce jedovatá rostlina patří v České republice mezi ohrožené druhy, takže na ní pravděpodobně jen tak nenarazíte. Vyskytuje se pouze v horských oblastech Českých hor a okolních státech v pohraničních pohořích. Rostlina obsahuje akonitin, jeden z nejprudčích jedů, který je znám. Dříve se rostlina používala v léčitelství, kdy v malých dávkách snižovala horečky. Kvůli své jedovatosti se však nesmí používat bez lékařského dozoru. Při otravě pomalu dojde k celkovému znecitlivění těla, tedy anestézii. Zároveň dojde i ke svalové slabosti a nakonec k zástavě dechu. Nejhorší je však to, že vědomí člověka je až do konce jeho života zachováno. Číslo 2. Rulík zlomocný. Tato až 180 cm vysoká bylina je považována za nejnebezpečnější středoevropskou rostlinu. Odhaduje se, že otravy rulíkem tvoří zhruba polovinu všech vážných otrav rostlinného původu na území České republiky. Dospělého člověka dokáže zabít 10 bobulí nebo jediný list. Otrávit se jim však můžete i nepřímo. Stačí, když rulík sežere například koza. Člověk se pak může otrávit vypitím jejího mléka či snědením masa. Dnes se z kořene a listů získává atropin, jež se využívá před očním vyšetřením. Atropin totiž roztahuje zorničky. Ze stejného důvodu si dívky ve starověku a středověku vtírali šťávu z rostliny do očí, aby je měly veliké. Odtud také pochází druhové jméno rostliny Belladonna, tedy krásná paní. A číslo 1. Mancinela obecná. Na první pohled vypadá mancinela jako docela obyčejný strom. Nemusíte se však bát, tyto stromy se vyskytují ve Střední Americe, například v Karibiku, na Floridě nebo třeba v Mexiku. Avšak dejte si pozor, každá část tohoto stromu se vás určitě bude snažit nějakým způsobem zabít. Například její plody vypadají jako jablka, voní jako jablka a dokonce i chutnají jako jablka. Pokud si však kousnete, po chvilce se dostaví pálivé horko a v následujících hodinách vás bude pálit a bolet celé tělo. V extrémních případech se pak může dostavit krvácení, otékání krku a dokonce i smrt. Toto jablko tedy rozhodně nedoporučuji ochutnávat. Mimochodem, plody jsou tou nejméně jedovatou částí. Zdrojem jedu tohoto stromu je míza. Stačí, aby se vás dotkla jen jedna kapka, která bude fungovat jako kyselina a způsobí extrémní bolest. Pokud dojde ke kontaktu mízy s očima, můžete přijít i o zrak. Pokud by se vám nějakým způsobem dostala tato míza do těla, ať už požitím nebo třeba vdechnutím, pravděpodobně zemřete. Původní obyvatelé Karibiku však tento strom využívali k lovu. Do mízy si totiž namáčeli hroty svých šípů, takže stačilo kořist v podstatě pouze škrábnout. K mancinele se také raději ani nepřibližujte. Pokud byste se, nedej bože, pod tento strom schovali za deště, pravděpodobně by se na vaše tělo dostala míza smíchaná s dešťovou vodou. Velmi rychle by vás pak začala pálit kůže, na které by se objevily puchýře a popáleniny. Nebezpečí hrozí dokonce i tehdy, když strom pokácíte. Pokud byste se totiž chtěli stromu zbavit tím, že ho spálíte, můžete se dočkat odplaty ze strany stromu. Během hoření totiž dřevo vylučuje kouř, jež je tak toxický, že může oslepit člověka.
prostě nejjednodušší je si od stromu udržovat odstup, protože i pouhé stání u tohoto stromu vám může způsobit zdravotní problémy. Dámy a pánové, doufám, že jste se z videa dozvěděli něco nového a pokud budete cestovat po světě nebo jen po Čechách, dávejte si pozor, na co saháte. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho sdílet s přáteli, zároveň klikněte na ikonu zvonečku, abyste dostávali na upozornění na nová videa. Nebojte, není jedovatý. Kromě toho mě můžete také podpořit na Patreonu, odkaz najdete na konci videa a v popisku. Já vám přeji krásný zbytek dne a těším se na vás u dalšího videa.